Zdravím fanoušky e-sportu, jmenuji se Zdeňka Sajlová a věnuji se atletice. Mám pro vás nachystaných pár cviků, který si můžete se mnou vyzkoušet takhle po té karanténě, abyste rozhejbali svá děla. Jako první cvik bych dala výpady. To asi většina z nás známe. Může se chodit buď to na přeskáčku, anebo můžete chodit jakože první jednu nohu a pak začít druhou nohou. Vždycky bychom měli dodržovat si hezky došlápnout, ale u tohohle, když už jsme tady, tak aby to koleno nepřesahovalo špičku. Je to vlastně cvik na nohy a na zadek. U tohohle si můžete dát třeba opakování 10 až 20, třeba 10 na jednu a 10 na druhou. Jako další cvik bude na zpevnění středu těla. Je to něco podobného ve stylu planku, že budeme v planku. Tento cvik se jmenuje Meresiev a bude se chodit vždycky na lokty. A začneme vždycky jednou rukou a pak druhou rukou. Dáme si 10 na jednu stranu a 10 na druhou stranu. A u tohohle si dávejte pozor, abyste se neprohýbali ani takhle a nebyli až moc vyšpulený. Jako další cvik bude na tricáky, na tricepsy. Může se chodit o lavičku, ale pokud nemáme lavičku, tak stačí, když budete na podložce, nohy položíte a chodí se takhle jenom dolů. Vždycky až do propnutí. A snažte se mít ruce co nejblíž, abyste neposilovali jiný partie. Takže co nejblíž pod lopatkama, pod ramenama. Další cvik bude na zadní stranu a na zadek. Taky se dá cvičit, když si podložíte nohu. Tady bohužel žádnou stoličku nemám, tak to jde i na zemi. Půjdete, zvednete zadek a natáhnete nohu podél té druhé nohy a jenom jdete dolů a nahoru. Pak zase na druhou stranu. Je dobrý si dávat pozor, abyste nezabírali moc jako rukama, tak si třeba otočte dlaněma nahoru. Další cvik bude na šikmé břicho a taky na zpevnění středu těla. Budeme jenom takhle kmitat. Pro ty, kteří troufají, tak můžou zvednout nohu do vzduchu. A tak. Zase to bude jako na každém, kolik se dá opakování. Ale je dobrý si myslet na to, aby člověk byl jako v jedné lajně. Aby se třeba moc nenakláněl takhle, anebo moc dozadu. Dát si třeba standardně 10 opakování na každou stranu. U tohohle mě ještě napadlo, že občas chodíme, když jsme takhle, tak ještě i s otočkou, kdy opravdu zpevníme úplně ty šikmé svaly břišní. Další cvik známe. Zase se hlídat, ať jsme v jedné rovině. A je to vlastně unožování na zadek. Tady u tohohle mě se mi trenéři opravovali, že jsem se hodně jako prohýbala. Tak je dobrý si pamatovat, aby tady byl prostor. I když ta noha nepůjde moc vysoko, tak fakt opravdu zabírat jenom tím stehnem a zadkem. To samé na druhou. A na závěr jsem dala cvik, takový trošku těžký. Je to vlastně výskoky z výpadu do výpadu. Tady platí úplně to samé, jako když se jdou výpady. Nesmí koleno přesahovat špičku. Dávat si i pozor, aby to koleno nevytáčelo se do strany. Je lepší fakt jako směřovat mezi palec a ukazováček. A chodí se jenom takhle.
A v podstatě všechny cviky, co jsme tady chodili, se dají cvičit intervalově. Že se to může nastavit třeba půl minuty cvičit a půl minuty odpočívat, nebo odpočívat jenom 20 sekund. Záleží na každém. A můžete si dát i více rýb.